Ahoj, zdravím vás, já se jmenuji Šárka Ševčíková, jsem trenér psů a jejich lidí a v dnešním povídání chci mluvit o tom, jak být pro svého psa co nejlepší vůdce smečky, jak mu být dobrou alfou a tím, koho bude poslouchat. My velmi často v pejskařském světě dostáváme právě tyto rady, že musíme být pro svého psa dobrý, dostatečný vůdce, musíme být dostatečně silní, dostatečně dominantní, nenechat toho psa, aby nás on ovládal a vlastně mu dodat i sebejistotu tím, že my ho ovládáme, my to řídíme, všechno a on nemusí řešit nic. Ale velmi často nedostáváme rady o tom, jak přesně to udělat. Ono to zní sice jako hezky, rozumně, zajímavě, ale v momentě, kdy se dostaneme do nějaký konkrétní situace, kterou potřebujeme řešit, tak tam nemáme to konkrétní řešení. Nemáme tam ten konkrétní postup, co přesně máme udělat, aby to bylo správně, aby nás ten pes víc akceptoval, aby nás přijímal jako svýho vůdce. A tady nastává spoustu problémů. Já vám nechci k tomuhle dát úplně univerzální řešení, ale chci vám dát důležité informace. A to ty, že na vůdce a na dominanci se můžete vyprdnout. Tyhle postupy a postoje vznikly před desítkami let, kdy se začalo s výzkumem vlků v zajetí. My dneska víme, že psi se v mnoha ohledech chovají jinak než psi, psi se chovají jinak než vlci, pardon, a také to bylo chování vlků v zajetí, protože pozorovat je ve volné přírodě je velmi náročný. A samozřejmě to zajetí, ten omezený prostor zase obrovsky měnilo jeho chování. A my jsme tam měli určitý nějaký jako předpoklady, které už jsou dávno, zase další desítky let vyvrácený. Ale v té době prostě zněly zajímavě, byl to začátek toho výzkumu a vzniklo tam právě určitá pověra o tom být alfy, být vůdce smečky a podobně. A tohle se v pejskařském světě pořád udržuje z jednoho jediného prostého důvodu. Ono to zní marketingově skvěle. Tohle prodává. Ať už konkrétní třeba knížku, návod a podobně, nebo to, když vám někdo chce dávat rady, chce prodat své služby, když bude o tomhle mluvit, tak nám to zní jednak trochu jako tajemně, trochu zajímavě, o co jde. A navíc se tam vytváří takovej ten souboj mezi člověkem a psem, který zase zní velmi jako zajímavě, ten souboj, to, že je to kdo z koho. To je napínavý, je to dobrodružný. Skvěle je to vidět, když sledujete nějaký pořady v televizní právě o převýchově problémového chování a podobně. Ty jsou v drtivé většině případů postavený právě na tomhle souboji, že to je kdo z koho, člověk nebo pes. A učí se tam ten majitel toho psa jako kdyby převálcovat, být dominantní vůči němu. Protože kdyby se to dělalo tak, aby to bylo opravdu jako srozumitelný pro toho psa, aby to mělo svý pravidla, ale i to, že se budete snažit zachovat bezpečnost a tomu psu to bude aspoň trochu příjemný, nebude to něco, kde se dostává do obrovského stresu a podobně, úplně zbytečného stresu, tak to nebude vypadat jako zajímavě. To nikoho nebude bavit, to v televizi neuvidíte, protože to není něco, co by přitáhlo diváky. Kdežto ten souboj, kdo z koho, to jo, to přitáhne pozornost. A proto se tenhle mýtus o dominanci a o vůdci smečky v pejskařském světě pořád udržuje. Ve skutečnosti ale nic takového není potřeba. Váš pes není debil a ví, že vy nejste pes. Ví to moc dobře. Vy se nechováte jako pes, vy nevypadáte jako pes, nesmrdíte jako pes a nemáte žádný důležitý schopnosti toho psa. Vy nevystopujete srnu podle pachu, vy nechytíte myš, vy nepoznáte hárovou fenu, když vám sedí před čumákem. Prostě jste naprosto k ničemu. Neznačkujete, neočuráváte všude svý okolí, nepoznáte nic, kdybyste očuchali, výkali cizího psa, nevíte lautr ani prd. Jenom to, že to jsou výkaly cizího psa, ale nic víc z toho nepoznáte. Nebudete se asi hádat o syrovou kost, vy nedokážete ani najít na zahradě, když tam leží volně pohozena, tak ji kolikrát prostě přehlídnete, protože na to nemáte ten nos, nemáte na to ty buňky a asi na to nemáte ani chuť. A váš pes dobře ví, že nejste psi. A vy se nemusíte stavět do role psů,
abyste si s tím psem rozuměli. Tohle je velmi zvláštní, protože u jiných zvířat tohle nemáme tendenci dělat. Nebo aspoň ne v takové míře jako u těch psů. Když pracujeme s koňmi, většina lidí se nesnaží stavit do role koně. Samozřejmě využíváme signály, které jsou přirozený pro toho koně nebo psa, aby nám lépe rozuměl, to jako v pořádku, ale samozřejmě ty signály jsou omezeny tím, že třeba nemáme ocas, nestříháme ušima a celé naše tělo vypadá úplně jinak než u toho psa nebo koně, ale nesnažíme se stavit do role jejich vůdce. Nesnažíme se stavět do role vůdce, když trénujeme delfíny v akváriu, když se pracuje s velkými zvířaty v zoo, já nevím, s nosorožcem a podobně. Asi těžko budete přesvědčovat nosorožce, že jste silnější a jste jeho vůdce. On by se mohl zeptat, vážně? Zkusíme to? A to fakt jako nechcete. Ale přesto s nimi dokážeme velmi dobře pracovat. A to nejen, co se často říká, že to je v tom omezeném prostoru, nevím, toho akvária, výběhu v zoo a podobně, kde se ty podmínky nějak moc nemění a máte je pod extrémní kontrolou. Ale my jsme schopni s těmihle zvířaty spolupracovat v divoké přírodě. Vždyť spoustu kytovců se trénovalo pro armádní účely a pracovalo se s nimi na volném moři, na obrovské vzdálenosti. Úplně jako, ne běžně, že by to měl každý, ale jako dělalo se to a máme na to dneska ty poznatky, které se ale neopírají o nějakou teorii dominance. A přesto u psů, i když jsou tyhle staré poznatky o tom, že musíme být vůdce, už léta a léta, desítky let překonaný a dokážeme na tom pracovat mnohem jako sofistikovaněji, mnohem lépe, bez toho, že bychom se museli s tím psem nějakým způsobem hádat a vytvářet tam nějaký třenice, proto, aby my jsme si dokazovali, jaký my jsme frajeři, že ovládneme toho našeho psa, tak přesto to v tom pejskařském světě pořád a pořád zůstává, protože to prostě zní tajemně, zní to důležitě, zní to zajímavě tím, že se tam vytváří nějaký ten náš souboj. Zároveň se velmi často i nějaká neposlušnost toho psa, to, že nedělá to, co my bychom si představovali, tak se velmi často vykládá právě tím, že on je dominantní a my musíme být dominantnější, aby jsme to zvládli. Ale my to nepotřebujeme mít dominantnější, my mu to potřebujeme vysvětlit a naučit ho, co po něm chceme. A dát mu k tomu samozřejmě nějaký důvod. Tam potom najdete naprosto jednoduchý, konkrétní rady, co a jak přesně dělat a nemusíte přemýšlet o tom, jak být lepší vůdce a podobně. Jenže to taky zavání tím, že se my musíme učit, případně někdy třeba i uznat svoji chybu a někde couvnout, což se nám nechce. To nás úplně jako nebaví, to není úplně to, co my bychom si představovali. Když nám někdo řekne, že musíme být dominantnější, musíme být lepší vůdce, tak to v našich očích vypadá hrozně jednoduše. Vypadá to, že stačí trochu zatlačit a ono to všechno půjde úplně perfektně a my nemusíme dělat vlastně vůbec nic. Stačí dostatečně zatlačit na toho psa a všechno bude fungovat. Ale to, že zatlačíme na psa, mu nevysvětlí, že nemá tahat na vodítku. Nevysvětlí mu to, že musí vždycky přijít na přivolání nebo něco takového. Protože tam jako jsou psy, se kterými je poměrně snadný pořízení i na velkou vzdálenost, i když jsou na volno a snadno se nějakým způsobem podvolují tomu, co my po nich chceme. Ale spoustu psů takovýhlech není, většina psů takovýhlech není. A hodně si rozmyslí, jestli se podvolí tomu, co my chceme, jestli budou souhlasit a spolupracovat. Když jsou, řeknu, třeba 50 metrů od nás na volno, něco si tam čuchají, proč by jako měli chodit k nám na přivolání, když my si tady jenom něco halekáme, nenaučili jsme je to, nezažili jsme jim to, nedali jsme jim důvod, tak jako proč by sem chodili? Nebo dokonce tam něco žerou, tak jako proč by za náma chodili? A to není jenom o nějakém vztahu nebo takhle, oni s náma můžou mít skvělý vztah, ale pro psa třeba 50 metrů prostě není vzdálenost. Takže pokud by viděl, že nás nějakým způsobem ztrácí, tak dospělý pes pravděpodobně nebude řešit 50 metrů. Možná ještě nějaký mrňavý plemeno, pro který těch 50 metrů v přírodním terénu je poměrně náročný, ale
větší pes, ten má pocit, že nás má pořád vedle sebe, protože 50 metrů to on 3krát poskočí a je u nás. Není to pro něj žádná vzdálenost, která by vypadala nějak tragicky, že je daleko od nás. Pro něj je to kousek. Takže on nevnímá to, že je daleko od nás. On možná vnímá to, že my mu asi chceme to, co on tam našel a chce to sežrat, vzít. Protože my na něj křičíme. Nebo možná vnímá to, že přesně my na něj křičíme a on by sice jako chtěl jít za náma, chtěl by třeba s náma nějak spolupracovat, chtěl by něco. Ale my křičíme, my jsme naštvaný, tak proč by za náma chodil? My taky nejdem za šéfem, který na nás řve jako s velkým nadšením a spíš se tam, když už musíme, jako připlížíme a tváříme se, že tam nejsme. Než abychom přiběhli, šéfe, co pak jste chtěl, co jste potřeba? Jasně, udělal jsem to úplně blbě, tak já to předělám. To jako neuděláme, že jo? Ale po tom psu to chceme a předpokládáme, že čím víc na ně budeme křičet, čím víc na ně budeme tlačit, tím víc on bude ochotný do té spolupráce. A takhle to úplně nefunguje. Vemte si jenom takový ty klasický pověry, co se tradují o tom dominantním chování, co může pes nebo nesmí, co ho můžete nechat dělat nebo nesmíte nechat dělat, co si nesmí dovolit a podobně. Tak už jenom to, když my řekneme, že pes si smí dovolit nebo nesmí dovolit, není pravda. Pes musí jenom umřít, stejně jako se to říká o lidech. To všechno ostatní je o tom, co vy ho naučíte. A že pes si nesmí dovolit třeba na vás skákat. Pro psa je naprosto přirozený vítat příchozí tím, že jim olizujou koutky, to je zdvořilost a zvlášť pokud vás mají opravdu rádi. Samozřejmě zase jsou psi, kteří to dělají a kteří to nedělají, to je naprosto v pořádku a neznamená to, že pokud máte třeba šibinku, která vás nadšeně nevítá, kdykoliv přijdete domů, tak to neznamená, že vás nemá ráda. Jo, to vůbec ne, ale jsou psi, kteří to budou dělat s obrovským nadšením, s obrovským elánem, naprosto přirozeně. A tvrdit, že jsou kvůli tomu dominantní, protože nás zdraví a jsou zdvořilí, to je dost nefér vůči nim. A většinou tím, že na ně budeme v tu chvíli zlí, aby jsme jim dokázali, kdo je tady šéf, vyvolá jenom to, že je v tom svým chování přitvrdí, aby nás opravdu ujistili, že oni nás mají hrozně rádi, hrozně moc touží po naší přítomnosti a určitě nás oni nějak neohrožují svým chováním, tak bychom přeci neměli ohrožovat my je. A my zase budeme přitvrzovat, protože v tom zase vidíme tu dominanci. Byť je to přesně naopak a ten pes jako nechce vůbec nic takového nám říct. A tohle pak vyvolává obrovský rozbroje a obrovský nepochopení na obou stranách a spoustu výchovných problémů. Pokud chcete naučit psa, že na vás nemá skákat, tak na to mám na webu úplně jednoduchý návod, který si tam můžete stáhnout, buď si ho poslechnete jako video, nebo si ho přečtete v PDF formě a máte tam různé situace, jak to řešit u různých psů, jak řešit, když přijdete domů vy, návštěva, nebo když skáče na lidi venku na procházce a ani jednou tam není o tom, že byste museli být dominantní a podobně. Jenom to tomu psu potřebujete vysvětlit a dát mu důvod se takhle chovat. To je naprosto jednoduchý, naprosto prostý. A v tu chvíli tam nevznikají žádný třenice, vy víte, co máte dělat, pes ví, co má dělat a nemusíte se tam o něčem handrkovat. Klasickou ukázkou toho, co pes smí nebo nesmí, bývá taky to, aby neležel v posteli, že nesmí lízt do postele nebo na křeslo, na gauč, anebo celkově odpočívat někde výš, než jste vy, to znamená, že by třeba ležel na křesle, když vy sedíte na zemi u televize a takový. To je asi vůbec ta nejčastější pověra, co se tady traduje a že ten pes to dělá zase kvůli svýmu dominantnímu postavení, svýmu dominantnímu chování. Psi stejně jako lidi mají přirozenou snahu vyhledávat k odpočinku vyvýšený místa, protože odsaď mají lepší přehled o okolí, mají pocit bezpečí, protože vidí, že se blíží nějaký nebezpečí. A stejně jako my přirozeně vyhledávají pohodlný místa. Samozřejmě každý si to pohodlné místo představuje jinak, některý většinou chlupatý pes dá přednost třeba studený dlažbě, aby mu nebylo doma horko, nebo mu nevadí ležet na tvrdým, protože on sám je dost polstrovaný, dost měkoučkej tou srstí a nepotřebuje to řešit.
ale spoustu jiných psů si strašně rádo lehne na ten nábytek, protože ten nábytek je určený k odpočinku a je pohodlný, je měkoučký, je teploučký, je přesně takový, jaký by se jim líbil k tomu odpočinku. Ale oni to dělají kvůli svýmu odpočinku. Ne kvůli tomu, aby nás ovládli, aby nám dominovali, aby nám něco dokazovali. To je strašně egoistický od nás si takhle ty věci přebírat. Prostě tam vidíme všechno, jakože ten pes nám něco dělá, strašně vztahovační jsme vůči tomu jeho chování, byť on v tom vůbec nic takového nemyslel. Navíc už jsou dneska i výzkumy, které ukazují na to, že pro toho psa je často velmi příjemný a velmi prospěšný pro odbourávání stresu a pro celkový odpočinek to, když odpočívá v těsném kontaktu s námi. Má to daleko jako lepší průběh pro něj, je to pro něj daleko příjemnější a to znamená, že samozřejmě přirozeně bude tyhle věci vyhledávat a je to pro něj jakoby prospěšný pro ten jeho organismus. Takže pokud chcete nechat svého psa spát v posteli, tak ho nechte. Vůbec to neznamená, že budete mít jakýkoliv problémy, ty s tím nesouvisí. Ty byste zcela pravděpodobně, pokud máte, nevím, problémy s čímkoliv, tak byste je pravděpodobně měli stejně, bez ohledu na to, jestli ten pes bude spát nebo nebude spát v posteli. Naopak někdy to nějaký problémy vyřeší, protože přestaneme na toho psa koukat právě jako na někoho, komu musíme non-stop celý život neustále jenom šéfovat a nějak mu poroučet a nějak se nad něj povyšovat. Ale začneme ho brát jako normální lidskou bytost, která má taky svý potřeby, svý touhy a třeba i snahu si jenom prostě nějak příjemně odpočinout. Další bývá to, že jíme jako první, nebo vůdce smečky jí jako první. Ale dokážete si představit, že opravdu je skupina hladovějících psů, která se pohybuje někde na nějaký ploše. Oni samozřejmě se pořád nepohybují v těsném chumlu, takže mají nějaké jako rozestupy, nebo třeba zrovna jako nikde neloví, někde se kecli, mají pauzu, takže si tam každý našel nějaký svý místo k odpočinku, jsou někde kus dál od sebe, mají nějaký rozestupy. A najednou ten jeden se mu podaří tam vyhmátnout nějakou myš, krtka, něco, uloví to, zakousne to. Myslíte, že to ponese nějakýmu vůdci jako šéfe, myš, dáte si vy? Nebo můžu já? Nebo může někdo jiný? Kdo je tady nejvýše postavený? Jo, dáte si? Asi ne. A stejně tak, pokud by se tohle stalo, tak zcela pravděpodobně se budou na začátku snažit krmit štěňata. Pokud mají problém s obživou, tak je hrozně důležitý nakrmit štěňata, protože ty vydrží strašně málo, případně tu laktující fenu, ty vydrží málo. Samozřejmě pokud už by jim šlo o život, tak se bude snažit každý nakrmit sám sebe, to je jasný, ale ten dospělý jedinec vydrží hrozně dlouho bez jídla. Ten zvládne, pokud má nějakou dobrou kondici, tak vydrží dlouho bez žádla, ale to štěně ne, to štěně se potřebuje nažrat. A to neznamená, že to štěně je dominantní, to neznamená, že to štěně jim tam šéfuje, ale že je to prostě malej prce, který potřebuje nažrat dřív než ty dospělí. I když možná to neuvidíme tak snadno, protože třeba u té potravy ty štěňata vysloveně nebudou, ale ty dospělí jim to pak donesou a vyvrhnou. Ale to znamená, že sice ty dospělí tam jako žrali, jako první, ty štěňata byly někde v doupěti, ale pak to vyvrhnou těm štěňatům a těm dospělým v tom žaludku nic moc nezůstane. A to už zase je něco jiného, než když jako se podíváme jenom na to, kdo žere první u té mršiny, kterou někde našli. Podobně. Takže tam je spoustu takových věcí, které se strašně jako zbytečně si s nima komplikujeme život a ten vztah s našimi psy. Stejně tak, pokud trénujete se psem a pracujete s tím, že odměňujete pamlsky, tak pravděpodobně neděláte to, že pes udělá něco správného a než mu dáte pamlsek, tak si rychle něco zobnete. A neznamená to, že ten pes kvůli tomu bude dominantní. Je to zase jenom takový jako mýtus, který vůbec prostě nesouvisí s tím psím životem a ty psy to vůbec takhle nevnímají. Je to něco, co se líbí nám. Takže vás prosím, nesnažte se upínat k tomu, abyste byli dostatečně dominantní, abyste byli dostateční vůdci smečky pro svého psa a podobně. A pokud vám někdo takovýhle rady dává, dobře o nich přemýšlejte, protože velmi často vedou jenom ke konfliktům a k tomu kazit si nějakým způsobem vztah s tím psem a tu spolupráci a spíš si zadělávat na problémy do budoucna. Jsou psy, plemena psů, který byly šlechtěný k tomu, že vlastně velmi dobře snáší naše hrubé zacházení a naše chyby, které děláme,
Klasicky třeba němečtí ovčáci, kteří byli takovýto plemeno k tomu výcviku v armádě a podobně, kde opravdu se s nimi zacházelo hodně hrubě, hodně tak jako proti tomu přirozenému chování a často se tam i střídali ty psovodi. A pokud to ten pes nezvládal, tak byl samozřejmě vyřazený. Takže tam byla přísná selekce na to, aby ten pes si nechal tohle líbit. Podobně to bývá často u loveckých plemen, těch, kteří úzce spolupracují s člověkem, jako ohaři, takový. Ty si taky nechávají poměrně hodně kecat do života od člověka, i když zase v nějakých mezích, ale pak jsou plemena, která na tohle šlechtěná nebyla, která byla šlechtěná k samostatné práci, já nevím, hlídali někde nějaký stádo zvířat, ovcí a někde v horách a ta přítomnost člověka byla minimální a spolupráce s člověkem naprosto minimální. A důležitý bylo, aby zvládli to ochránění toho stáda, aby zvládli zahnat vlky, případně se porvat s tím vlkem a podobně. A zvládli zůstat u toho stáda, než je někam zdrhnou a půjdou si po svém, nenechali si něčím odlákat. Ty byly potom dál posíláni do toho chovu a dál se s nimi pracovalo. Takže tam byly šlechtěny jiné vlastnosti. A u těchto psů s tím dominantním postavením a s tím, že jim budete nějak šéfovat a vůdcovat, rozhodně neuspějete a spíš si koledujete o malé. Takže tam na to opravdu hodně pozor a pokud vám někdo říká, že tohle je jediná cesta, tak je to pravděpodobně člověk, který jednak nemá úplně ty znalosti, který by měl mít, nemá znalosti, který dneska máme o trénování zvířat, psů, o tom, jak se zvířata učí, i lidé se učí, ono se to velmi, velmi prolíná, je to v mnoha ohledech stejný. A těch znalostí máme opravdu obrovské množství. A já neříkám samozřejmě, že znám všechno, pořád toho na mě spoustu čeká a i celkově na lidstvo, protože samozřejmě je to odvětví, který jde pořád kupředu. Ale už desítky let víme, že nepotřebujeme být vůdce smečky, nepotřebujeme tomu psu dominovat, abychom s ním dokázali vytvořit dobrý, bezpečný vztah, abychom s ním dokázali žít v naší společnosti, abychom ho dokázali učit to, co potřebujeme a dokázali si s ním v klidu rozumět a dokázali jsme s ním mít fajnový život, brát ho za svého psího parťáka, tak jak jsme si to asi na začátku představovali. Nemusíme z něj dělat někoho, kdo je na konci smečky. Já se budu těšit na vaše případné komentáře a otázky a pokud mě budete dál sledovat, tak i na setkání u dalšího povídání.